To další, co se děje, je, že se aktivují naše centra mozku, která jsou spojená se vzpomínkami. Takže můžou se vynořovat vzpomínky. Naše tělo má spoustu věcí zakódovaných a my to úplně jako vědomě nevíme. Vlastně už jsou to opravdu věci, které jsme třeba i mohli vytěsnit, protože byly příliš zahlcující. A právě tady ta čichová paměť slouží i tomu, aby jsme si pamatovali ohrožující situace. To znamená, to je za mě argument, proč nikdy v aromaterapii nepracovat s něčím, co vám nevoní. Protože nevíme, proč to tak je. Úplně klasický příklad je levandule, která je obecně známá jako silně sklidňující a výborná na podporu spánku a jsou ale i lidé, kteří tu levanduli prostě nedávají. A není to třeba ani jenom proto, že by jim nevoněla, ale protože jim podvědomě něco připomíná, třeba nějaké trauma, které si zažili jako děti a oni třeba ucítí tuhle vůni a aniž by ji nějak identifikovali nebo přiřadili právě tomu traumatu, jejich tělo se vlastně začne chovat tak, jako když prožívali právě to trauma. A je to pro ně třeba kolikrát i nevysvětlitelné. No, já zmíním další příklad, a to je v České republice například obrovský problém s alkoholismem. Pojďme si ukázat na rodinu, kde někdo nepil příliš, pojďme si ukázat na rodinu, kde to nadměrné pití nebylo spojeno s násilím. A je opravdu hodně lidí, kterým může třeba vůně benzoe, který voní jako prostě rumové pralinky, nebo cedr a tyto vůně, které trošku můžou připomínat nějakou visku, tak tam se můžeme dostat k věcem, které třeba rozhodně nechceme na obyčejné aromamasáži klidně zažít. Ahoj a krásný den všem našim posluchačům našeho Aroma podcastu. Mé jméno je Veronika Němcová a zdravím vás z Tyrolska. A naproti mně sedí u počítače Anna Krutová a zdravím vás od Kunštátu z České republiky. Připravili jsme pro vás téma, jak aromaterapie a samozřejmě i léčivé rostliny můžou nás podpořit při péči o naši psychiku. Já si myslím, že tohle je velmi zajímavé a taky důležité téma a hodně žádané, protože v současné době je opravdu problém třeba najít i psychologa nebo nějakou odbornou pomoc. Takže myslím, že lidé vyhledávají čím dál víc tady ty alternativní metody, jak si mohou pomoci sami, anebo třeba i jak mohou alternativními metodami pomoci ve svých praxích. Protože já třeba nejsem vyloženě psycholog nebo nějaký psychoterapeut, ale stejně, když ke mně do praxi chodí lidé, tak s nimi řešíme většinou jejich psychiku. Máš to taky tak, Ani? Já to tak mám, protože jsem psychoterapeutka orientovaná na tělo, čili v tuto chvíli 90% mých klientů přichází s nějakým psychickým zadáním. Často jsou to úzkosti, deprese, nespavost, nějaké náročné životní období, kterým potřebují projít, nebo nějaká vyloženě už somatická témata, záchvěvy, neklidné nohy, divné pocity v těle, i třeba fakt, které se pak projevují ve formě nějakých záškubů, kterým chtějí vlastně rozumět. Takže společně pak pomocí těch vůní a té práce s tělem hledáme, kde by to mohlo mít zakopanou tu příčinu. Já se trochu vrátím k tomu somatickému. Ty jsi řekla, že mají třeba různé záškuby nebo záchvěvy v těle. Myslíš si, že to je způsobeno právě tou psychikou, že nejsou v pohodě ti lidé? Princip biodynamické body psychoterapie, které já se věnuju, je věta, že emoční napětí souvisí se svalovým. A není to až tak velká věda, když se každý zamyslí nad tím, jakým způsobem prožívá stres, tak ve stresu se vlastně naše tělo stáhne, zkrátí se svaly, protože v tu chvíli si opravdu myslí, že na nás běží mamut a chce buď utéct, nebo ho porazit a bojovat, což je v pořádku, když je to nějaká jednorázová věc, naše tělo je na stres úplně připraveno. Problém je, když je ten stres chronický. To je jedna část, že ta doba je fakt teď velice náročná, toho stresu máme víc
než bychom měli mít pro to naše zdraví, už přirozeně podle toho, jaké je tempo té doby, že máme sociální sítě, zářivky a další věci. Ale druhá věc je taky to, že vlastně do našeho těla se propisuje všechno od našeho početí a my se narodíme opravdu jako takový bytosti, který neznají hranic a tou výchovou a tím, co prožíváme, postupně pochopíme, že nemůžeme dělat třeba všechno, jo? Takže když si představíme extrémní příklad, dítě, který má takovou tu objevitelskou éru kolem roku, kdy chce všechno strkat do pusy a objevovat to, ošahávat to a mělo by rodiče, který mu to zakazujou a vždycky ho plácnou přes ruce a v tomto období to hlavní slovo, který uslyší, bude ne, tak jaký obraz si z toho udělá? Většinou nějaký poznávání světa už pak pro něho není zajímavý, protože to nemá vlastně žádný smysl. Je to zakázaný, takže jsou pak různé cesty, jak se s tím vyrovnat, ale každopádně tohle to způsobuje taky to napětí v těle. Takže to všechno pochází už od počátku, jo? Že to pochází, všechny tady ty napětí v těle můžou být způsobeny už třeba nějakým prenatálním vývojem. Pracujete s tím taky? Je to tak, podobně jako různé druhy hypnoterapií. My se hodně zabýváme i porodním otiskem, protože i způsob, jakým přijdeme na svět, může zakódovat do toho našeho těla, jestli třeba svět máme jako bezpečné místo. A ruku na srdce, kolik z nás po porodu bylo s maminkou, tak jak se to dělá dneska. Dneska už víme, jak důležitý je bonding a kontakt kůže na kůži pro to miminko, když se vylodí z toho břicha. Takže je to tak, ale není to zase tak, že by to tak měli úplně všichni. Jde v podstatě o ten princip, že to dítě je celá závislé na těch pečujících osobách, takže má samozřejmě přirozeně nějaké impulzy a když jich musí příliš mnoho potlačovat, tak to je vlastně to napětí. Je to jako kdybych si chtěla napít vody, ale bylo to zakázaný, jo? Tak vlastně ve mně vzniká takovej jako opravdu konflikt v podstatě, jako chci to hrozně moc, ale nesmím to dělat, protože třeba máma to nechce, jo, a máma v tom dětském věku je velice důležitá a navíc má jediná pravdu, že jo, já až dospělá třeba zjistím, že to mohlo být jinak. Takže může to tak být a právě ty bodyterapie hodně pracují s těmi prvními roky života, které nejdou úplně tak uchopit tou verbální terapií. Takže i to je často důvod, proč lidi přijdou na bodyterapii, protože třeba navštěvují roky verbální terapii a například co se týče práce s traumatem, tak má to prostě nějaké limity. Ale ideálně je to za mě kombinovat, protože pracovat pouze s tělem a nemít to verbálně uchopeno a naopak jenom o tom mluvit a nemít to zažito, ani jedno vlastně nefunguje. Jo, a hlavně to tělo je fakt propojené, že? Takže všechny ty jeho úrovně jsou prosáklé do sebe, takže se nedá jedna vrstva oddělit od druhé, protože se vzájemně ovlivňují. Já vždycky, když mám nějaké klienty, kterým se jako nechce věřit, že jsme takové holistické stvoření, kde opravdu ta psychika se propisuje do těla a obráceně tělo se propisuje do psychiky, tak jim dám takový příklad, aby si lehli na lůžko a jenom prostě leželi v klidu. A teď jim řeknu, teď začni myslet na něco, co je ti třeba příjemné. A přitom samozřejmě s jejich svolením jim vyfotím obličej. A pak jim řeknu, a teď zkus se zahloubat nad něčím, co ti bylo v poslední době velmi nepříjemné, co ti nesedlo. A nemusíš mi o tom říkat, jenom na to mysli. A zase vyfotím ten jeho obličej. A teď mu ukážu ty 2 snímky a řeknu, tak podívej, co myslíš, propisuje se to nebo nepropisuje se to do těla? A tohle je fakt tak jednoduché cvičení, které si může udělat opravdu každý a vlastně ty mimické svaly naprosto prozradí, jak ten člověk se vlastně třeba i cítí v těle. Takže když pracujeme, Aničko, ať už s psychikou nebo s tělem, dáváte si vždycky pozor, aby byly tyhle 2 úrovně nějak propojené, že ty si hlídáš fakt to tělo toho člověka a zároveň třeba pracuješ na jeho psychice anebo obráceně, že třeba pracuješ na jeho těle nějakou kontaktní metodou a zároveň hlídáš, co to s ním dělá, nebo můžeš nám trošičku objasnit, jak vlastně taková bodyterapie jako
to prochází, nebo jak to probíhá, aby si to lidé dokázali líp představit. No, vypadá to vlastně pokaždé jinak. Je to úplně stejné jako s tou aromaterapií, že v bodyterapii je klient ten, který vede a který vlastně ví, co je pro něho to, co funguje. Takže bodyterapie, ta biodynamická, kterou dělám já, má celý i systém masáží, tím je jakoby výjimečná, že se tam fakt pracuje hodně s dotekem, ale pracujeme právě třeba i s těma imaginacema, takže já teď využiju ten tvůj krásný příklad s obličejem, to je bezvad, budu to taky používat, protože zrovna obličej je místo, kde toho máme hodně zakódovaného a hodně se na obličeji pozná i to téma, že často žijeme pod nějakou takovou jako maskou. Mm-hmm. Můžeme si všichni představit, jak se třeba musíme tvářit někdy v práci například, jo, nebo že někdy nás někdo opravdu vytočí, ale víme, že v tu chvíli není možný, já nevím, řidiče tramvaje mu dát facku, jo, tak vlastně hodně v tom obličeji hrajeme ty role. I jako třeba rodiče, že kolikrát bychom to dítě roztrhli, ale snažíme se. No ale někdy se i do toho obličeje právě propíše celkový životní postoj. Já vždycky svým klientům na skupinovkách říkám, že dobrý cvičení je si sednout právě do nějaké hromadné dopravy a tajně si zkusit napodobovat, jak se tváří ti spolucestující, jo? Protože někdy je to opravdu teda velká plejáda ksichtíků, který jsou velice třeba jako stažený ústa, mračený čela. Některý lidi vypadají, jak kdyby vůbec neseděli v tom vlaku, jsou úplně mimo to tělo. Někteří lidi vypadají vyjeveně, jiní vypadají právě úplně zase příjemně. Takže v tom obličeji hodně toho už poznáme. Takže kdyby přišel třeba klient, který bude říkat, že má právě třeba tiky v oku nebo v nějaké fázi toho vykládání, protože ta bodyterapie je hodně zaměřená na to, že vracíme tu pozornost do toho těla. Takže když se řekne, já nevím, mám hodně starostí, tak je dobrá otázka, jak se to cítí v těle. A možná ten člověk sám řekne, že cítí tíhu na hlavě nebo prostě tady v té čelní oblasti. A pak je určitě dobrý mu nabídnout dotek nebo jeho samotného vyzvat, aby zkusil tomu místu dát dotek a nějak ho uvolnil. Biodynamika vychází z bioenergetiky, takže bioenergetika má celou soustavu cvičení pro práci s takzvanými energetickými pancíři a právě je tam jedno moc hezký na sundávání té masky. Jo? Ale je to velice silná práce, čili teďka se bavíme o něčem, co se rozhodně většinou neděje na prvním setkání, na tohle musí být člověk připravený, musí taky trošku umět tomu tělu naslouchat. My jsme hodně taková jako generace, která je velice v hlavě. Myslím, že to je velice vidět na dnešních dospívajících. Když třeba dělám i kraniosakrální terapii a jenom se na sebe ladíme, tak spousta lidí je naprosto odpojená od svého vlastního těla a vlastně nedokáže ty pocity v tom svém vlastním těle vůbec popsat. Vůbec vlastně neví ani, co po něm chci. Takže to je dobrý, že jsi to řekla, že tohle se nedělá vlastně na první schůzce, protože spousta lidí vlastně ani není schopných, jo, si nějak jako přečíst své vlastní tělo. Každopádně já bych k tomu chtěla asi nabádat všichni, aby to zkoušeli, aby si třeba jenom minutku sedli v klidu, někde nerušeně a jenom se fakt zaměřili na své vlastní tělo a zjišťovali, jak se to tělo má na konkrétní končetiny třeba nebo na orgány a jenom fakt vnímali, co to tělo jim samotné říká. No a pak si myslím, že krásná cesta vnímat své tělo je taky přes vůně. Se mi moc líbila opravdu to cvičení. Já teď už nevím, asi nespomenu, jsem tak strašně špatná na jména. Byli jsme spolu na tom workshopu v Praze. Němka to byla, jestli si pamatuješ. A ta nás... Lepich. Jo, ano, děkuju. Zopakuješ to ještě jednou, já jsem si to jméno Lepich. Daniel Barbara Lepich, myslím, že se jmenuje celým jménem. No, jsi tak dobrá, ty jména tě úplně obdivuju. Tak každopádně pamatuju si to krásné praktické cvičení, které vlastně nebylo o kontaktu,
a může se ho dělat každý sám a může to zároveň dělat třeba i terapeut se svým klientem, kdy přes ty vůně se přenášíme do svého těla. Takže já když řeknu jenom ve zkratce, vlastně si uvědomím to tělo, co cítím, když nic ještě necítím, když nic nečichám a potom si něčemu přičichnu, co mi je třeba příjemné nebo co si třeba zvolím mezi několika vůněmi a k tomu chvilku přičichávám a nechám vlastně, aby to tělo na tu vůni začalo reagovat. A vnímám, co ta vůně vlastně dělá s mým tělem. A tohle mi přijde tak jednoduché a krásné cvičení, že si myslím, že to zvládne každý sám. Aby si uvědomil, že vlastně to tělo je součástí tak jeho psychiky. Možná bychom mohli, Aničko, odůvodnit vlastně, jak je možné, že ty vůně se takhle jako prosakují do toho těla, anebo dokážou vlastně opravdu udělat vibrace nebo prostě zarezonovat s nějakou částí těla. Chceš se do toho pustit? Ty jsi to už v jednom díle vysvětlovala. No, já jsem chtěla navázat, protože vlastně, když ty to teď popisuješ, já tohle učím už na základech aromaterapie. Myslím, že to je potřeba takhle pracovat s těmi vůněmi, které máte doma, nejenom podle toho, jaké mají chemické složení, ale fakt vnímat, co dělají s vámi. Zejména pokud jde o práci s psychikou, tak toto je opravdu velice, velice individuální. Ale vlastně jsem chtěla říct, že během tohoto se děje tolik věcí, o kterých by mohl být celý ten pořad vlastně. Jo? Takže já to zkrátím. Z té vůně běží ty molekuly do toho těla. Samozřejmě s tím dechem se dostávají do plic, do krve a do lymfy a aktivují různé receptory v těle. Můžou to být třeba receptory endokanabinoidního systému například, což je takový náš vnitřní systém, který má velikou moc v tématu uklidnit se. A my tam slyšíme to kanabis, což vlastně samozřejmě se týká především konopí, ale ty kanabinoidy obsahují i jiné rostliny a nejsou rozhodně všechny psychoaktivní. A vlastně tento systém my používáme vždycky, když se trošku rozrušíme nebo rozčilíme, jo, tak nějak se musíme uklidnit, takže on tomu hodně pomáhá. Takže například to další, co se děje, že přímo v nose máme čichová zakončení, která jsou spojena s několika centry v mozku. Čichové informace vyhodnocuje polovina našeho mozku. Tudíž tam se fakt stane velice mnoho jevů a proto, když někdo začne mít poruchy čichu, tak je dobré si jít vyšetřit mozek, protože to může opravdu znamenat, že se tam už chystá nějaká neurodegenerativní choroba. Takhle se třeba projevuje Alzheimerova choroba, jo, že člověk ztrácí vlastně čich a není schopen rozpoznat nějaké pachové molekuly. Že jsem tě jen tak skočila do řeči, ale chtěla jsem říct, že protože to je taková nemoc, která je hodně teď rozšířená, takže zpozornět, pokud člověk ztrácí čich, nemusí to být jenom vlivem nějakého nachlazení. Navážu, protože vlastně víme taky, že jednou z nejlepších prevencí Alzheimerovy choroby je dobrý spánek a relaxace. Vlastně nebýt pod tím stresem. To znamená opět to téma té psychiky je opravdu pro nás, pro všechny velice důležité. Ale když teda se mi zaktivují ta různá centra v tom mozku, tak jde třeba například o centra, která řídí naše reakce na stres. Takže já, když si přivoním k nějaké příjemné vůni, tak toto centrum se takzvaně uklidní, takže tím pádem moje stresová reakce je menší. Samozřejmě to za mě nevyřeší, že jsem nervózní třeba z nějaké zkoušky, přednášky nebo letu letadlem, ale ta situace se může stát snesitelnější, protože ty stresové hormony klesnou. To další, co se děje, je, že se aktivují naše centra mozku, která jsou spojená se vzpomínkami. Takže můžou se vynořovat vzpomínky. Tady bych řekla, že toto je moc důležité, protože naše tělo má spoustu věcí zakódovaných a my to úplně jako vědomě nevíme. Vlastně už jsou to opravdu věci, které jsme třeba i mohli vytěsnit, protože byly příliš zahlcující. A právě tady ta čichová paměť slouží i tomu, aby jsme si pamatovali ohrožující situace. To znamená, to je za mě argument, proč nikdy v aromaterapii nepracovat s něčím, co vám nevoní. Protože nevíme, proč to tak je. A já bych, díky, že jsi to připomněla, já bych třeba ani neglobalizovala některé éterické oleje, protože to právě mohou být takový triggery, jo, že můžou právě vyvolávat třeba nějaké trauma, aniž bychom si to uvědomovali. Úplně klasický příklad je levandule, která je obecně známá jako silně sklidňující a výborná na podporu spánku a
Jsou ale i lidé, kteří tu levanduli prostě nedávají. A není to třeba ani jenom proto, že by jim nevoněla, ale protože jim podvědomě něco připomíná, třeba nějaké trauma, které si zažili jako děti a ani o tom třeba neví, ani si to nepamatují. Jo. Jenom ta vůně je spojená vlastně s tou situací, která u nich vyvolávala v jejich těle trauma. A oni třeba ucítí tuhle vůni a aniž by ji nějak identifikovali nebo přiřadili právě tomu traumatu, jejich tělo se vlastně začne chovat tak, jako když prožívali právě to trauma. A je to pro ně třeba kolikrát i nevysvětlitelné. Takže tady je třeba taky velmi důležité, když pracuji s klientama, vždycky, aby si té vůně nejdříve přičichli a sami vlastně potvrdili, že jo, ta vůně je fajn, s tou můžeme pracovat dál. No, já zmíním další příklad, to je v České republice například obrovský problém s alkoholismem. Pojďme si ukázat na rodinu, kde někdo nepil příliš, pojďme si ukázat na rodinu, kde to nadměrné pití nebylo spojeno s násilím. A je opravdu hodně lidí, kterým může třeba vůně benzoe, který voní jako prostě rumové pralinky, nebo cedr a tyto vůně, které trošku můžou připomínat nějakou visku, tak tam se můžeme dostat k věcem, které třeba rozhodně nechceme na obyčejné aromamasáži klidně zažít. Jo? A stejně tak vůně samozřejmě jsou tyto přírodní taky přísadami běžných parfémů. Takže udám dávat velký pozor na klasické přísady mužských parfémů, jako je vetiver, protože zase opět sexuální zneužívání nebo nějaké nepříjemné zážitky je to častější, než si myslíme. Takže nechci to jako nějak velice strašit, jenom chci říct, že ta čichová paměť má velikou sílu. Takže pokud otvíráme to téma práce z té psychiky, tak musíme vědět, že jdeme na komoru vlastně, že opravdu jdeme do těch pudových prožitků, zážitků. Vrátím se ještě k tomu, co jsi říkala, vlastně k tomu cvičení, protože bych fakt byla ráda, kdyby si to posluchači vyzkoušeli. Ono je to velmi užitečný, protože to další, co se u toho děje, když začnu čichat takhle vědomě nějakou vůni nebo nějakou směs vůní a pozoruju, co to dělá v těle, je, že jednak je to takové voňavé mindfulness a všichni víme, jak je mindfulness prospěšné, ale zároveň přenáším pozornost někam, kam to určuju já. Takže je to výborné, když máme obtěžující myšlenky, když jsme zažili něco právě příliš rozrušivého, tak to může být cesta, jak se sklidnit. Samozřejmě je dobré to třeba spojit s nějakým dechovým cvičením, hluboký dech zvyšuje vstřebávání těch molekul. Může to být cesta, jak odvést pozornost třeba i od bolesti, která může být úplně ohlušující. Takže děje se tam mnoho a vlastně dá se to opravdu využít jako terapeutická intervence. A rozhodně pro nás ta vůně zase, záleží, co tam mám. Jo? Já tam můžu být vůni, která bude symbolem, každý den si teď budu dělat pauzičku. Jenom si sednu se svou inhalační tyčinkou a budu koukat z okna a nedělat nic. A víme z výzkumů, že tyhle pauzičky v rámci minut, 3 minuty, některý výzkumy říkají 10 minut, to je přece něco, co si každý může dovolit, tak jsou jako velice prospěšné. A zároveň takovou pauzičku vlastně můžu dělat kdekoliv, ani na to nepotřebuju nic speciálního. A já bych se tím vrátila trochu na ten začátek, že tahle pauzička vlastně uvolňuje to tělo. Jo, a kolikrát jsme stuhnutí třeba i při práci za počítačem, což dneska skoro každý vykonává, jo, ať už doma, anebo v práci. A to tělo je fakt jako v tonusu, neustále prostě zatuhlé, mezi lopatkama, jedna ruka víc zatížená. Když si kolikrát podíváme třeba i, jak sedíme u toho počítače, zjistíme, že máme nohu přes nohu. Zkrátka je to fakt jako záhul pro to tělo. A tady takováhle krátká pauzička s příjemnou vůní vlastně rozvolní ten svalový tonus, takže to krásně působí na celé tělo a vlastně i na imunitní systém. A navíc ty vůně mohou být opravdu jako taková kotva, která, když mi zrovna je ouvej, tak prostě můžu vytáhnout z kapsy a pomoci si, že? Protože to tělo si zase rozpomene na to, tahle vůně mi dělala dobře, teď se prostě hodím chvilku do klidu. A byť je to jenom krátce, jo? Že to třeba netrvá dlouhodobě, ale třeba jenom ta chvíle toho přičichnutí
To znamená pro to tělo velmi, velmi mnoho. Takže tohle je super, že jsi to zmínila. Inhalační tyčinky prostě jedou. To jsou, a nejenom teď na podzim, že jako, ale fakt i pro psychiku. Po celý rok můžou být. A zase na to máme spoustu evidence-based už faktů a studií, takže není to něco, jako že tady huhu ženy si vymysleli, že pomeranč uvolňuje. Prostě v pomeranči je limonen, o kterém víme, že je protiúzkostný a antidepresivní. Zejména ty citrusy do toho těla vstupují velice rychle. Samozřejmě nestačí si jednou čuchnout, je dobré třeba tomu věnovat 3-4 nádechy, pak si dát pauzu, zopakovat klidně po dobu 3 minut, než cítíme ten efekt. A ty vůně můžou být sklidňující, o tom tak jako spíš mluvíme, ale máme tady i velkou skupinu lidí, kteří mají problém kvůli třeba depresím vstát z postele, nebo řeší nějaké téma, u kterého je pro ně těžké držet svou motivaci, nějakou závislost například. Takže naopak ty vůně vlastně můžou být i ten stimulant. Takže můžeme tam dát mátu pobrnou, rozmarín, samozřejmě díváme se pořád na kontraindikace, ale může to být i něco, co mi připomene, že jsem se rozhodla, že vstanu a půjdu, jo. Takže opravdu velice záleží, těma vůněma můžeme přesně jak zlíkala, tato vůně mi dělala dobře, jo. Nabádám všechny aromaterapeuty, ať v nějaké podobě dávají svým klientům tu vůni na doma, aby vlastně prodloužili účinek té terapie. Ale může to být i zachycení bezpečného místa, zachycení místa, kde se cítím šťastná, zachycení osoby, která mě v životě podpořila. Může to být babička, dědeček, která tady už 50 let není třeba, jo. Může to být vůně vztahu s mým manželem, když zrovna odešel a můžu tu vůni použít na přemostění toho smutku, že už tady se mnou není. Takže to je tolik jakoby silných příběhů, jak tu vůni lze použít, že mi přijde skoro škoda, že se to nedělá úplně běžně, jo. A právě třeba pro ty studenty a teenagery to je obrovský problém. Pro ty není vůbec žádná péče tady a nemají to fakt jednoduché. My pořád, mám pocit, že někdy se jim lidi pořád smějou, že sněhové vločky a něco takového, ale přijde mi to nefér. Ty děcka jsou mnohem vnímavější a vědomější, než bývalo zvykem. Ta doba je rychlejší, děje se fakt spoustu věcí, které zpochybňují naši budoucnost, když to řeknu tak jemně. Čili oni jsou vlastně pod velkým informačním i tlakem a prostě inhalační tyčinka v kapse, v pouzdře může být věc, která jim pomůže od nějaké rozbíhající se úzkosti, tak je povede k tomu, že budou víc vnímat už první počátky těch psychických stavů. Ona ta úzkost třeba často ukazuje na to, že fakt něco ignorujeme, jo? To je pak až takový extrémní nebo panická ataka, že jo. Já to vůbec nebanalizuju a naopak chci říct, že vlastně jsem byla loni v létě na psychiatrii v Bazileji, kde se prostě aromaterapie používá v rámci integrativní péče, čili ty jsi říkala na začátku ten pojem alternativní, ale to už je minulost. Vlastně aromaterapie patří mezi integrativní techniky, takže běžně se používá na klinikách a v nemocnicích a máme z toho výsledky. Takže jenom se tomu vlastně otevřít, ale to se taky děje, zdravotní sestry, ošetřovatelky vlastně o to začínají mít u nás zájem, takže mění se to i tady. Hlavně teď, když si vzpomněla ten personál, jo, to je taky důležité, starat se o ten personál, který pečuje právě o tady tyhle, ať už nemocné, anebo lidi, jo, co jsou prostě někde v hospicech, to jsou tak náročné profese, kdy vlastně potřebuje hlavně ten personál posílit svoji psychiku, takže tam bych se taky přikláněla třeba i za to dělat pro takovýhle personál různé workshopy, semináře, aby věděli vlastně, jak se o sebe mohou sami postarat, jo? Když už to třeba pro ně neudělá zaměstnavatel, tak alespoň pro ně může uspořádat právě nějakou takovou osvětu, aby věděli sami, co můžou pro sebe udělat. No, ty jsi, Aničko, zmiňovala ty citrusy. Já jsem na to chtěla jenom navázat, abychom byli třeba trošičku konkrétní, které jsou právě vhodné vůně a nebo vůbec eterické oleje pro tady takovéto náročné období, které zatěžují naši psychiku. Úplně se přikláním těm citrusům, protože to jsou vlastně
To je vlastně taková sada olejů, které obsahují velké množství monoterpenů. A ještě jsem chtěla zmínit, že skvělé jsou právě vůně z lesa. A je jich tak široká škála, takové spektrum, že si myslím, že snad každý si může vybrat ten svůj, jo? Že nemusí to být jenom borovice, nemusí to být jenom smrek. Někdo má radši třeba modřín, jiný přilkne třeba jalovci. A jo, zkrátka těch vůní je opravdu velká škála, ale kdybych to měla tak nějak zobecnit, tak bych řekla, pokud má někdo nějaké psychické problémy nebo chce vlastně překlenout nějakou moc nebo nějaké náročnější období, které zatěžuje jeho psychiku, tak bych vždycky doporučila, vyber si něco mezi citrusy anebo mezi vůněmi lesa. Zároveň podporují tu koncentraci, která je někdy taky roztěkaná, že u těchto lidí, co třeba takový lidi z ADHD, jo, to jsou lidi, co prostě, já jsem dneska dělala si webové stránky a úplně jsem se musela sama nad sebou smát, jak furt jako přebíhám od jedné činnosti k druhé. Říkám, já mám fakt snad ADHD, jo. A musela jsem si opravdu zapálit aromalampičku. Dala jsem si teda do ní i rozmarín na koncentraci a dala jsem si do ní lesní vůně a úplně jsem si říkala, tak a teď se budeš koncentrovat na jednu věc a až doděláš, tak půjdeš na tu druhou. Protože to je ten největší problém. Jak jsi řekla o té mladé generaci, já si právě vůbec nemyslím, že jsou sněhové vločky. Naopak, oni jsou ledovci, oni musí být prostě tak odolní tomu veškerému stresu, který je na ně zvenčí připravován, jo, neustále. Rychlá doba a hlavně fakt ty sociální sítě, kterými ty děcka prostě žijou, ale ruku na srdce, my bychom to dělali taky. Jo, to je prostě tak jako nakažlivé a kdo není na sociálních sítích, tak je bohužel out a neví, co se děje, takže ty děti jsou k tomu tak trošičku donuceny a je to strašný nápor na psychiku, protože to vede k tomu, že se to děcko začne srovnávat a já nevím, co myslím, že o tom se ani nemusíme bavit. Nicméně tady je fakt super právě nějaká vůně, pomoci třeba jako kotvou, na chvilku se prostě odpálit do rožku, být sám se sebou, se svou vůní. Mně to přijde jako strašně jednoduchá a poměrně rychlá a účinná metoda, jak si může někdo alespoň na chvilku odpočinout do toho světa, ve kterém prostě žije. Jenom mám potřebu semka vsunout, že vlastně to, o čem mluvíme, v rámci tohoto pořadu jsou určitě takový ty naše běžný propady nálad, běžný úzkosti, takže pokud opravdu má někdo nějakou diagnózu a je třeba i medikován, tak je určitě potřeba ten výběr těch olejů taky konzultovat. Aromaterapie je jako jemná metoda a když zvolíte bezpečné způsoby aplikace, jako je třeba ta inhalace, tak je to v pořádku, ale můžou právě třeba některé hodně sedativní eterické oleje jako zvyšovat účinek nějakých léků na úzkosti a to zase nikdo asi nechce. Tudíž jenom toto chci jako oddělit a zároveň ano, prostě výhoda třeba té tyčinky je už to, že to hodně člověku dává nad sebou moc, protože když se teda budeme bavit o těch lidech, kteří jsou hospitalizovaní, tak obecný problém, a to je jedno, na jakém jste oddělení teď a v jaké nemocnici je, že o vás hodně rozhodujou druzí. Jo? Vstáváte, kdy řeknou, jíte, co řeknou, berete léky, jaký řeknou, zákroky jsou, jaký řeknou. A i když víme, že je to s dobrou vůlí jejich, tak je to prostě stresor. To je i na seznamu prostě věcí, které jsou uznaly mezi 50 stresory oficiálními, prostě hospitalizace je. Ale ta tyčinka je něco, co si můžu čichnout, kdy chci, můžu to používat, jak dlouho chci, můžu si ji dát tak daleko, jak chci a můžu to prostě u sebe udělat, i když třeba zrovna nemůžu vůbec vstát z postele. A tady chci podpořit to, co jsi říkala ty. Prostě ty malé terpeny jsou molekuly, které jsou vlastně v přírodě zastoupený nejvíc. To znamená, v tu chvíli si moje tělo opravdu myslí, že jsem uprostřed lesa. A zejména tady v České republice, i v Rakousku věřím, jsou lesy prostě důležitý zdroj klidu. My jsme houbaři, ale taky jsme prostě milovníci procházek v lese. Takže lesní vůně bych taky doporučila. A já teda moc ráda pracuji třeba i s kadidlem, a s květovými vůněmi, geránium, růže, jasmín, neroli. A mám moc ráda pro nějaký pocit bezpečí, například třeba i vanilku. Ale jak říkáš, můžeme si říct nějakou základní sadu někdy eterických olejů pro práci s psychikou,
ale je to tak individuální. Třeba právě i kvůli tomu střevnímu mikrobiomu. I ten má vlastně vliv na to, jak cítíme a necítíme. Tam jsou vlastně i čichové receptory, i když my skrze ně jako nedokážeme identifikovat tu vůni, protože vlastně ty pachové molekuly se dostávají přes naši nosní dutinu do mozku, kde se identifikuje vlastně ta vůně, neokortexu a tak dále. Ale to, co jde vlastně dolů přes krevní řečiště do střev, tak tam vlastně jsou taky čichové receptory. A oni jsou mimo jiné i třeba v srdci, jo, a v jiných částech našeho těla. Ale když budeme u těch střev, tak dokážou identifikovat vlastně, co je pro ně dobré, prospěšné a jsou vlastně i vůně, které podporují ten dobrý střevní mikrobiom. A když je střevní mikrobiom opravdu v rovnováze a je obsažen především těmi dobrými bakteriemi, které my potřebujeme, tak se nám i správně tvoří hormon serotonin, protože z největší části se ten serotonin stejně tvoří v těch střevech, čili ta střeva jsou opravdu takovým základem i dobré nálady, i toho, jak se cítíme. Nenadarmo se říká, že když má opravdu někdo splín, tak by se měl jít dobře najíst, nebo měl by se zaměřit vlastně na stravu, protože ta strava určuje, jak se cítím, jo? Že říká se, že jo, jsem to, co jím, jo? A ono to fakt je pravda. A někdy nestačí jenom posílat další a další jídlo a zkoumat, ale naopak je dobré ty střeva třeba vyčistit. Dát jim chvilku odpočinek, aby si sami určili, které bakterie tam nepatří a které prostě vybijou, abychom je nekrmili právě pořád nějakým novým přísunem jídla a aby si obsadili ty střeva vlastně těmi dobrými bakteriemi a opravdu, aby tam prostě panoval dobrý střevní mikrobiom. Ale to si myslím, že by bylo, Aničko, asi na jiný díl, co? Já bych vlastně teďka chtěla využít ten prostor i proto, že bychom odpověděli na jeden z prvních dotazů, který nám přišel k našemu Aroma podcastu, protože čas se nám už zase krátí. Je to dotaz od Jiřího Josefa Kohoutka, moc děkujeme. Jaké uplatnění by mohla mít aromaterapie v nekontaktní psychoterapeutické péči? Takže tady bych řekla, že velký díl toho, jak můžeme s aromaterapií pracovat, je přidat jí k práci s imaginacemi. Tady to, co vlastně trošku říkala ty na začátku toho cvičení, prostě představte si něco hezkého a my můžeme jít zatím dál, jak to hezké voní, jo, a vlastně vybrat tu vůni pro to hezké a tím to víc zakotvit například. Sebepéče, to znamená, můžeme ty klienty edukovat, jakým způsobem si udělají třeba koupel nohou, když mají za sebou náročný den. A to jsou všechno právě ty tělové techniky, kdy terapeut nedává dotek, pečuje o sebe sám ten klient, což je zase velice podle mě docela důležitý zlom, když ten klient o sebe začne pečovat. A může si dopřát tu úlevu sám pomocí té vůně. Já moc ráda dávám i ty tělové oleje, i když s nima nemasíruju, protože třeba občas zadám jenom za úkol, ať se tím večer párkrát týdně ti klienti namažou, ale ne tak jako hrk-frk a valím do práce nebo hrk-frk a padnu do postele, ale opravdu vědomý pomalej pohyb, vnímat to tělo, udělat si vlastně příjemně. Můžou takhle pracovat třeba právě s nějakou částí těla, s hrudníkem, který je plný emocí, takže můžou se tak jako opečovat, třeba když zrovna procházejí něčím náročným. Na té psychiatrii v Bazileji to vlastně používají v individuálních setkáních i ve skupinových. Je to vlastně pro ty klienty zajímavý prožitek i sdílet, jaký to je, že někomu voní tahle vůně a někomu něco úplně jiného a pak si ji prostě potom sezení jenom odnesou a ten týden si ji čichají, když mají náladu. Mně ještě napadla jedna taková technika, kterou může dělat terapeut se svým klientem, je nekontaktní a využívá se tam taky aromaterapie a využívají se tam barvy.
Čili ten aromaterapeut má nachystané třeba nějaké pastelky a někteří lidi se opravdu dokážou krásně projevit a uvolnit skrze umění nebo skrze nějakou tvorbu, jo? Skrze něco, že oni něco dělají. Je to zejména u právě takových neklidných lidí, co fakt je pro ně náročné sedět v klidu a teď třeba jenom něco říkat. Někdo se třeba radši vypíše. A tady můžete nabídnout právě barvy a nechat ho přičichnout nějaké vůni a on tu vůni může zachytit pomocí barev. A když někdo třeba řekne, já neumím malovat, nebo já nevím, jak bych to namaloval, tak můžete mít nachystané třeba nějaké černobílé mandaly, zkrátka jenom takové ty předtištěné. A během té terapie, klidně i během rozhovoru, mu můžete dát, ať si do té mandaly maluje. Ať prostě čichá tu vůni a on si bude u toho vymalovávat. Ono se to zdá, že to je takové jako odvádění pozornosti, ale někteří lidi opravdu potřebují mít zapojenou tu ruku, prostě mít jako tady ty haptické činnosti. Přitom vám můžou třeba i povídat o jejich problémech a přitom čichají třeba i tu vůni a vybírají tu barvu. A zdá se to být opravdu, že to je takový jako přehlšel, ale někteří lidé se u toho víc uvolní. Protože tím, jak zapojí tu ruku, vyberou si barvu, která se jim líbí. Teď vlastně ta vůně v nich evokuje něco, třeba, já nevím, pomeranč, řekněme, sáhly by po oranžové barvě, růže třeba by sáhly po růžové, jo. Zkrátka je to na takové podvědomé úrovni, nebudou nad tím moc přemýšlet a oni se u téhle činnosti dokážou mnohem víc uvolnit, protože nepřemýšlí nad tím, že něco musí třeba povídat nebo že musí nad něčím přemýšlet. A je to taky takový způsob, jako jak se dá aromaterapie zapojit do nekontaktní terapie. A pak samozřejmě dechová cvičení, kdy můžeme podpořit ten nádech vůněmi právě toho lesa, nebo třeba něco svěžejšího ještě, jo? Ravinsára, eukalypty, máty, kdy vlastně se to ještě pojí s tím, že některé z těch olejů aktivují receptory chladu, takže to může být velice osvěžující efekt. Zejména když máme pocit, že jsme zanesený úplně, zabahněný nějakýma nepříjemnostma. Tak já se tě ještě, Aničko, nakonec zeptám, vy pořádáte i třeba nějaké retreaty, anebo pořádáte takové aroma body release, říkám to správně? Říkáš to správně, vlastně ten přístup propojování vůní a různých technik s tělem jsem nazvala aroma release, jako uvolnění vlastně s pomocí vůní. A máme několik projektů, já sama vedu večerní skupiny, celodenní skupiny, mám kurzy na práci s psychikou, ale pak jsem se spojila se 2 lidmi. První představím dámu, je to Dáša, tanečnice, má řecké příjmení, které já vždycky špatně řeknu, takže spíš řeknu, že má stránky Dash Dance. A ona je teda joginka, pracuje výborně s imaginacemi, má hodně kurzů na klasické meditace a spolu máme projekt Aroma Dance, ale není to jenom o tančení, je to právě o té důležitosti té relaxace, o které zase víme, prostě, že evidence-based třeba protizánětlivá. Takže s tou děláme právě krátké kurzy, delší a i pobyt, ten bude v březnu a bývá teda pravidelně na jaře. A pak se svým spolužákem z toho body psychoterapeutického výcviku, který má ašrámové jméno Jayananda, takže on sem přináší právě tu východní filozofii, práci s různými tradičními masážními technikami a jogovou praxi. A to je právě Aroma Release, který je určen pro aromaterapeuty a různé bodyworkery, a pak Vůně života, což je naopak projekt určený úplně pro každého, který nemusí vůbec nic vědět o eterických olejích a nikdy nemusel ani zacvičit jednu asánu. Takže opět jsou to večery i pobyty a ovšem vlastně najdete informace na stránkách naší školy anebo na mých osobních. A já můžu dát link třeba i přímo tady k tomuto podcastu, k téhle epizodě, abyste se mohli prokliknout rovnou. Ale chci se ještě vrátit, Veru, k tvýmu kraniu, to jsem totiž zapomněla, ale chtěla jsem říct, že toto máme vlastně společné, protože mi přijde, že vlastně tyhle ty přístupy všechny pracují s nějakou přirozenou pulzací toho těla. Navrací to tělo do toho klidu. A toto se vlastně obtížně děje, pokud máme zatuhlý
krky, trapézy, stažený zadky, když to tak řeknu, a zaťatý pěsti. Takže proto má velký význam se věnovat těm jemným jogovým technikám, chodit na kranio, chodit na masáže, nedělat jenom ty výkonové věci, ale ten náš výkon, ve kterým jsme vlastně hodně času, co nejvíc vyvažovat těmi uvolňujícími technikami. Takže kranio a vůně, to se těším, prostě až jednou na mě budeš mít čas. Budu, protože tohle je vlastně ten balans a celé zdraví je o rovnováze. To není nic jiného, než že tělo je schopné nastavit homeostázu, že vlastně je opravdu v rovnováze, jo? Že není ničeho moc ani ničeho málo, ale je to tak akorát. A to mi zní jako krásný konec. Myslím, že toho času bylo taky tak akorát. No, to bych řekla, že i přes příliš, ale naštěstí netočíme na pás, můžeme si to občas dovolit a posluchačům děkujeme za trpělivost. Příště si teda vrhneme na ty půsty a mikrobiom a trávení, to je super téma. A my už teďka slibujeme a přísaháme, že budeme točit pravidelně, takže bychom se měli vždy slyšet tak, jak to Veronika vymyslela, a to je v okolí úplňku a v okolí novoluní. cca, znáte nás, nejsme úplně přesný holky. Ale bude to a moc se na to těším, protože témata jsou zajímavá, projedeme další vaše dotazy a vyzýváme vás k tomu, abyste si psali o další, pokud vás něco zajímá ze světa bylinek a aromaterapie. Určitě si pište do komentářů nebo pište klidně i nám na e-mail. My se budeme to téma snažit co nejsrozumitelněji a s láskou zpracovat, tak aby bylo pro vás přínosné a zároveň srozumitelné a abyste to mohli hlavně používat, protože o to jde. Nejde o to jenom si ty informace vyslechnout, ale zavést je do praxe. Takže já osobně se budu moc těšit na příští setkání s Aničkou, abychom vás mohli obohatit o další téma. A vy si o ty témata pište. Mějte se krásně vonavě, tady se loučí Anička a Veronika. Mějte se krásně. Ahoj.